Okay.
Nekrč ty nohy, proč krč? Škoda toho konce. Na napnutí tím. A hlavně zrychlit, jo, jede, šup. Nemůžeš skopávat. Kterýho se na tomhle tom nedá, je výšvy, který se musí umět, jo? Musí se spojovat nohy, musí to být tohle. Tohle je unožování, to je na hrazi. Výšvy je tohle. Tohle člověk umí, tak přidá. Aby se naučil, aby mohl dělat tohle. Se přešvihne a vyměněj se přední noha se zadní. Jo, to pak vypadá. Takhle. Jo, anebo na druhou stranu. Teď ta zadní se musí vyšihnout, aby ta noha zepředu se dostala dozadu. Jo? Takže. Nebo na druhou. Obě nohy udělat celý kolo. Takže v momentě, kdy se odrazím, tak jde tenhle bok dopředu, šup, a přehmátnu. Tak, jo, a teď zase tenhle bok dozadu, šup. Pevný, pevný. Tak, znova. Šup. Šup. Jo. Většinou se začíná ze stažených noh. Posunu se do strany a udělám odraz. Jo, tady zůstanu. Když se tohle naučím, tak pak se snaží člověk přidávat víc a víc, že jo. Až udělá první kolo, což je nejtěžší, je 1,5 kola, aby se dostal dál, a když už to jde, tak se to dá udělat třeba 10 kol, není problém. Jo? Tohle můžete zkoušet hned od začátku, ale je potřeba stisknutý zadeček, pořádně se opřet, pořádný spor, že jo, a udělat takovýhle jednopětný. Tačko, to je škaredá svíčka. Nohy, holky. Dozadu.
řada vzadu. Neblbněte. Přednos. Přednos. Dostáhneš nohy. 21, 22. Musíš udržet napnutý nohy. A pořád stisknutej zadeček. Prsty napni, prsty napni. Do dálky vytahuj, jo? Umíš to, tak ať to vypadá, ať je to krásný. Počkej si, nespěchej, hrůza. Musíš se zastavit na 2 vteřiny v té stojce, jo? Zastavit. Zaklonit hlavu, na zem se podívat, vydržet 2 vteřiny, napočítat si. 1, 2. A pak se teprve můžeš skládat, jo? Nespěchej. Pěknou stojku, na zem se dívej. Tak, a drž. Tak, a ještě, když se skládáš, tak nesmí zadeček se dostat pod žer. Když se budu tady koukat, pod žer, nesmí vidět tvůj zadek. Jasný? Jakoby... Ty to musíš udržet, že takhle se skládáš, roztáhneš nohy a hned vyjedeš jakoby do vzporu. Ale nemůžeš udělat to, že zajedeš dolů a vyjedeš. Jo? Tak, počkej. A potom normálně rovnou do kmihu a zánožku. Ať to něco stojí, jo? To vypadá. Takhle zdopad, tak. Tak. A hned velký kmih musí. Nohy. Hrb na zádech. Zadeček stisknutý není. Hned ne z kmihu, hned roztáhnout nohy, to máš lepší. Je na bříško trošku. Vydrž, dobrý. A nespěchej na tu stůl, nespěchej. Pomaličku, pojď. Napni nohy, už je drž na půl, vydrž. Tam je výdrž, ty stojíš. 2 vteřiny, na zem koukej, na zem. Stiskni to. 21, 22. A teď si pojď, teprve, šup. Hned se musíš zvedat do spodu, aby ti nevylezl zadek, tak hrb na zádech. Hrp, a větší hrp. To je ono. Moc už byl zadeček. Ne ten zadeček, dáš mi to přednost. Dáš mi a udrž. A drž. 21, 22, 23. Narovnej si, ne, to musí být svírkou. Takhle. Tak, dobrý, ano. Nespěchej. Na zem se podívej. 21, 22, 23. Tak, teď pojď. Co? Já jsem
jako slepička. Já jsem byla pořád slepička. Ale dotáhla. Někdo mi už jej na závěr. Tak já jsem na závěr. On jde dál a jeden z nich tam nejde. Už je tam místo. Yeah.
Neskoč na záda. Tady obstarají tři DJové. DJ Grinning, DJ Brian a DJ Michal Burian. Právě oni tři jsou reprezentanty značky, která se jmenuje Dance Extravaganza Evropy 2. Tracklisty dnešní Dance Extravaganza jsou už teď k dispozici na www.evropa2.cz. Nový George Ezra nebo Pharrell Williams k dispozici už za chvilinku tady u mě klasik muziky. No a taky zahřeli včera Kranoslavit. Slavná se všemi. Vidíte, i bytá s náma. Thank you.